Kdyby je on jedl další tady na tebe do ruky, ty to musíš samozřejmě hned vznout, musíš mít více připravený. Další dva, tady povolí ty přesky, je to jednoduché, vidíte, jak je to volný. Ty přesky se jenom zatlačí dolů, jo, a je to volný. Ale potom, když se to povolí, musíme dát nohy nahoru a paty ven. Je to naprosto jednoduché. Když se udělá, ale tahle ta věc, že to povolíte a už chcete ven, bez toho, abyste to dali nahoru, tak se vám tady ta pata zaprosila nepletové, takže musíte dát dávno paty ven, já skáču a ty skáču dovnitř. Uděláš, vy mu to musíte utáhnout, tady musí být dva spolupracují, to musí být jak to bude jedna, když se mění kilometriky, to musí být co nejrychle, a musíš co nejrychle vidět. A ty budeš to jednotovat, tak jo? Čtyř hlavní stahení, kvadricep, ano, tento sval je nejsilnější. A takhle, když pojedete, tak ho nevyužíváte. Jo, tak prostě jedete bez něj, utáhnete se, unavíte se, servete se, prostě nevydržíte to. Jo, takže teďka, když jedu, tak zavedete nohama. Jo, zavedete nohama. No a tohle to, čím další tempo jedeme, tím víc využíváme ten nejsilnější sval. Takže tohle to musíte dělat, ne tohle. Další věc, co děláte špatně, je, že zabereme a zvíhnete se. Zvíhnete se a opadne vám, kde to musíme ramena překlápit.